zkoušení magnetickou metodou na stabilním magnetizéru, na magnetizačním stole. Budeme zkoušet tady tento trn. Technika magnetizace bude pomocí magnetizační cívky, tedy magnetického toku ve zkoušeném předmětu. Trn vložíme do IHA vozíku a vozík zaaretujeme. Pomocí excentru dokonale přitlačíme zkoušený předmět ve zkoušené poloze. Podle volby techniky magnetizace zda budeme zkoušet pomocí cívky nebo pomocí průchodu proudu. Tuhle techniku magnetizace volíme pouze přepojením kabelů ve zdířkách magnetizačního stolu. Máme nachystáno, UV lampa nám svítí, můžeme zahájit magnetizaci. Zkoušenou součást máme bezpečně upnutou v vejhu magnetizačního přístroje. Budeme zkoušet pomocí cívky, to znamená, že hledáme příčné vady. Při zkoušení technikou magnetizační cívky hodnotíme jenom v krátké vzdálenosti před cívkou. Můžeme samozřejmě hodnotit i uvnitř cívky, kde je magnetické pole homogenní. Začínáme s jednoho konce. Intenzitu a směr magnetického pole jsme si již ověřili, takže můžeme rovnou nanášet suspenzi. Magnetujeme. Pokryjeme povrch, hodnotíme. Pokryjeme povrch. Hodnotíme. Pokračujeme až na konec. Tak během zkoušení jsme objevili příčné indikace na zkoušeném kusu. Tyhle indikace zaznamenáme do protokolu o zkoušce a dojedeme zkoušení až do konce celé tyče. Projeli jsme celou tyč, pootočíme a opakujeme posouvání cívky a magnetování a hodnocení do té doby, dokud nekontrolujeme 100% povrchu. Nalezené indikace zaznamenáme do protokolu. Další z technik při zkoušení metodou magnetickou je metoda zkoušení pomocí pomocného vodiče. Pomocný vodič si navlečeme zkoušenou trubku, vložíme ho do jha, zaaretujeme vozík, pomocí excentru zaaretujeme excentr. Celý stabilní magnetizér jsme si již přepojili na průchod proudu a zařízení je připraveno k provedení zkoušky. Zkoušený kus máme připravený ke zkoušce a zahájíme zkoušení. Začneme nechat prochází proud pomocným vodičem. Kolem pomocného vodiče vzniká cirkulární magnetické pole a my hledáme podélné vady na zkoušeném předmětu. Hodnotím, pootočím součástku, nastříkám, mám nádhernou podélnou lineární indikaci, zaznamenám do protokolu, pootočím, další indikace zaznamenám do protokolu a takto pokračuju, až zhodnotím 100% povrchu zkoušené součásti. Zkoušení metodou magnetickou. Jedna z technik je zkoušení pomocí průchodu proudu. Tady technika průchodem proudu. Magnetické pole je cirkulární, vady, které hledáme, jsou vady podélné. Intenzitu magnetického pole i směr magnetického pole jsme již zkontrolovali a můžeme rovnou přistoupit ke zkoušce. Pokryjeme zkoušený povrch, prohlídneme, pootočíme, pokryjeme, prohlídneme, dokud neskontrolujeme 100% povrchu. Zahájíme magnetování a naneseme suspenzi. A objevila se nám tady dlouhá
lineární podélná indikace. Tady máme další podélnou indikaci. Nalezené indikace zakreslíme, zaznamenáme do protokolu zkoušce zkoušenou součást. Pootočíme, zaaretujeme a pokračujeme ve zkoušení. Tato část povrchu je bez indikací, to znamená opět pootočíme a pokračujeme, dokud nevyzkoušíme 100% celého zkoušeného povrchu.